Takže zdravím všichni, já jsem Oge, vítám vás u další videa a tentokrát to máme bohužel informačku. Tak, sice jsem řekl bohužel informačku, ale tak je to přece jenom podstatná informačka. Já teda informačky nerad točím, protože jsou to většinou nezáživný videa. Ale tak mám tu opravdu hodně důležité informace, které se týkají vlastně youtuberingu, jak jste si všimli z názvu. A já bych vám teda chtěl říct nějaký případně ty informace ohledně youtuberingu a hlavně nějaký to info a takhle, jak to všechno bude. Tak. Takže, youtubering bude teda na dvou místech v Česku, bude to v Praze 29. dubna a v Brně 6. května. Já teda budu jenom v Praze, takže pokud budete chtít nějaký podpis nebo takhle nebo něco, tak prostě budu dostupný jenom v Praze. Ale ještě předem bych chtěl říct, lidičky, já už jsem minulý rok točil informačku prostě o tom, že budu na youtuberingu. A potom mi po akci psali asi 3 lidi, že hledali můj stánek. Prostě to nepochopím, lidi, já jsem tam prostě fanoušek těch normálních youtuberů, těch slavných prostě. A jdu tam prostě na festival, jdu se tam prostě projít, případně pokud se povede a pokud se zadaří, tak nějaký ten podpis od nějakého youtubera. Minule to byl Atitra, takže děkuju moc, byl si jediný. No a, jak říkám, bude to teda obrovská youtube akce, budu teda jenom v Praze. Budeme se tam po areálu pohybovat někde s Petráčkem. Já si myslím, že Petráčka všichni poznáte, protože přitom točí většinu videí s webkou. Mě možná úplně tak jakože jste všichni neviděli, i když byly live streamy a takhle, jo. Každopádně můžete si pustit nějaký starší videa, případně vám sem hodím nějakou fotečku. Let me take a selfie. Prostě, abyste věděli, kdo jsem, abyste mě případně poznali, protože já si myslím, že i pro vás to bude možná dobrý, pokud jste fanoušci. I mě to hrozně moc potěší, pokud si přijdete vlastně o podpis říct nebo fotku, nebo i kdyby pokecat, projdeme se chvíli, pokecáme. Můžeme dát nějaký případně menší rozhovor, to už je opravdu jenom na vás, můžeme dát společný videjko, případně nějaký menší vlog, nevím, to je opravdu všechno na vás. A jak říkám, je tohle opravdu jenom kratučká informačka, ještě vám teda něco malinko o tom youtuberingu řeknu, je to teda obrovský festival, není to žádná podpisová akce, to pro vás ale neplatí, jo, vy prostě, pokud tam jdete jako i taky kvůli mě, jako kvůli prostě o nějaký podpis a takhle, tak vy prostě, pro mě to je podpisová akce jako blázen prostě, já budu rád, když se někdo přijde podepsat, tak. A prostě youtubering dělí se na 4 části, a to na gaming, fashion, music a entertainment. V gamingu budou nějaký samozřejmě let's playeři, ve fashionu nějaký holky, který budou mluvit o modě a takovýhle hovadinky. Potom music, kde budou zpěváci, kapely a takhle, což bude v paráda. No a potom entertainment, což jsou vlastně vlogeři a takhle. Takže bude to úplně strašně super, já se teda moc těším. Já jsem si dokonce objednal s Petráčkem, máme oba VIPčko, takže snad budeme mít nějaký opravdu, snad se to vyplatilo, tak koupit toho VIPčka, protože to nebylo vůbec levná záležitost. No a my se na vás teda s Petráčkem moc těšíme, jak říkám, je to teda malinká, krátká, nezáživná informačka, ale tak snad jste se něco dozvěděli. A já se na vás teda těším zase u další videa. Já doufám, že budete na youtuberingu, že si přijdete o popis fotečku a takhle a tak všechno dále. Hlavně nestyďte se přijít. No a mějte se teda krásně, já se s váma loučím a čus.